jsem Živrejka a dneska tady další video z Minecraftu a dneska tady máme mapu, která se jmenuje Gold Rush Ridge, což je v podstatě mapa, ve který v podstatě máme tady obří důl, jak můžete momentálně ze mnou vidět. A v podstatě v tomhle obřím dole budeme mít možnost, že můžeme tam momentálně jaksi sbírat zlato. Ano, proběhla tady, nebo vyskytla se tady prostě nějaká ta zlatá důlní horečka. A v podstatě tady by se měly nacházet kupy, ale opravdu kupy zlata, který si v podstatě budeme moci dneska nějak vymajnovat. Takže jsem na to celkem docela dost vědavý, zároveň by tam měly být nějaký horský dráhy v úzovkách, v těch minecartech obřích, které jsou teda opravdu zajímavý, jsou customizovaný, což je paráda. A takže prostě máme se hrozně hodně na co těšit, takže já jenom doufám, že se vám bude líbit, pomějte like, aby se tady to mělo toho dát, protože když tady bude třeba prostě 800 lajků, tak to bude vážně paráda a jdem se do toho pořádně pustit, takže jdeme tady po tomhletom mostu. Nevím, co na nás přesně čeká, ale hej, bude to prostě paráda. Věřím v to, že momentálně tady prostě nabereme tolik zlata, až to prostě bude špatný a dostaneme z toho taky prostě tu zlatou horečku, prostě znáte to. OK, co tady máme? Zlatý jabko. OK, už na začátek. Vejce s koněm a zlatá výzbroj zbroje. Dobře, máme tady teda už nějaký na začátek teda zlatý věci, což teda jako podle mě není moc dobrý, ale nevadí. Vezmeme si teda koně, nazdar kámo, dáme mu teda zlatý jabko. A já doufám, že teda, ne, nemáme ho teda ochočenýho neustále. Počkej, já si ho musím teda ochočit, dejte mi chvilku, to bude asi chviličku trvat. No tak, koníku, šup. Potřebuji si tě ochočit, abych ti mohl dát na ten zlatý armor boha. Ježišmarja, to zase bude dlouho trvat, to je hrozný. Jaj. Koní. A no sláva. Tak, tady máš zlatý armor a problém je ale to, že v podstatě já na něm jezdit nemůžu. To mě jako jaksi trošku nedošlo. Takže super. Mám koně, ale v podstatě ho ovládat nemůžu, takže to pěkně naprhl. Ale mám tady nějaký nuggety. Takže to si vezmem. Máme 11 nuggetek, takže to je paráda na začátek. A oh, železní ingoty. Paráda, tak taky super. Třeba jestli něco ještě v peci mě napadlo, ne, v peci není vůbec nic. Tak jo, pokračujeme dále. Co máme tady další čestku? Vejce se slepicí. Můžeme si spavnout slepici, tak si spavneme slepici, no totálně nevím proč. A zlatý meč máme. Kdyby náhodou, víte co, prostě tady budou třeba nějaký mobové a budou nás chtít zabít, ty kráso. Oh, ale. Máme tady nějakou horskou dráhu, ale na tu horskou dráhu půjdeme až potom, protože mě ještě hodně zajímá, co všechno můžeme najít momentálně tady v tomhle malinkatém důlním městečku, protože víte co, třeba ještě bychom mohli prostě si sebrat právě nějaký ten krumpáč a mohli bychom tam zároveň teda i kopat. Hele, tady máme další slepice, takže čup, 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 a máme tady další slepičky. Hele, máme dokonce i lopatu, to se celkem hodí, všechno je zlatý, ty krása, to je paráda. Lektvar dýchání pod vodou, vůbec totálně nevím, proč máme lektvar dýchání pod vodou, ale máme ho. A další nuggety zlatý, dobroš, to beru. Tím pádem, počkej, jde někde krafťák? Nemyslel, že tady krafťák tady někde byl, že bych si prostě mohl udělat další ingoty konečně, že jo. Že bych konečně měl nějaký věci, ale krafťák mám tady, takže šup, uděláme si teda ingoty. Paráda, máme dva ingoty, úžasný. A já už jsem spokojený, už mám zlato. Já dělám se legraci. OK, co tady máme? V truhle není vůbec nic, ještě to tady pořádně prohledáme. A myslím si, že se budeme moci. To je tady od toho vláčku, že jo? A tady máme dokonce i creepera, to není moc dobrý, ty kráso. To se mi moc jako nelíbí s tím creeperem. Jestli ten creeper to tady zničí, tak ať si mě nepřeje. Tak tady už máme teda první zlato. OK. Dobře, ale furt nemám žádný krumpáč, takže. Oh! Vyjde to? To je ten vozík s tím zlatem. Já vám říkal, že to je customizovaný. To vypadá hodně, ale hodně dobře. Takže OK, půjdeme teda dolů. I když teda krumpáč vůbec nemám, tak půjdeme teda dolů a budu doufat v to, že tam teda najdeme nějaký krumpáč, který by mi teda umožnil minovat nějaký to zlato. Potřebujeme teda ironový krumpáč, jo, by the way, takže to bude trošičku problém, protože mám teda jenom jakože na jeden ingot, jo, tyhle nuggety, což je fakt totálně na prd. To je totál na prd, jako nevím jak to uděláme, jako aby jsme měli dostatek těch nuggetů nebo ingotů,
To teda fakt jako vůbec nevím. A tak řešit to nebudu. Jdeme se projet, lidi. Jdeme si vlézt tady do tohohle důlního vozíku, který je plný zlata. Wow, to je paráda. A jedeme dopředu. Whee, ok. Ty kráso, ok, mám zlatý meč. Jedu ve v důlním vozíku, který je plný zlata. Ty kráso, co si jí zpřát, hej. Jo, jako chápu, kdyby to byly diamanty, tak je to něco jiného, ale je to i tak fajn, takže jako nestěžuju si. A vypadá tady parádně. Tady ten kanion, to jako, mně se to občas hrozně dost líbí, jako když v podstatě, když jsem normálně v survivalu. Wow! Počkej, já jsem dojel, aha. Tak, to jsem neplánoval. Já jsem čekal, že dojedu nějakýho toho, do nějakýho dolu, hej, a ne, že jako tady jen tak prostě vidíte, tam máte prostě doly a někam to vede. A mě to tady zastavilo. Ježíši Kriste, ok, tak to uděláme jinak, takže hele, to teda zničím, no to je v podstatě normální takhle ten minecart, no a pojedeme teda zpátky, protože tohoto mě teda celkem překvapilo, že tady teda prostě vůbec nic není, takže to musíme teda nějak udělat. Tamhle nahoru bych se chtěl dostat, ty krásu, chci se projet na pořádný horský dráze, o, horský, jako víte co, jak to myslím, prostě na dráze, kde v podstatě budeme moci potom vylézt. A třeba by mají dávat nějaký to zlato, hej? Byla by to fakt paráda. Tak počkej, dostaneme teďko tady sem. Možná se to fakt měl nějak otočit. A třeba tady už něco bude. Schválně. No ne. Teď to taky končí. To si ze mě dělá telegraci, ne? Jak to, že to tady končí? Počkej, já si vezmu za to mrtev. Tamhle taky všude zlato, ty kráso. Že já nemám iron, právě to je to nejhorší. Že já nemám žádný iron, který bych právě mohl právě na toho investovat. Abych si mohl vykopat nějaký to zlato, že jo. Čuž na to truhlá. Pěkně na prd tohleto. Fakt jako totálně na prd. Počkej, tady něco? Ne, nemáme tady vůbec nic. To je zvláštní. Věřím ještě to, v to, že tady něco teda jakože najdem. Oh, ještě tu byl ten náš kůň, já jsem se lek jak sviň. Prostě kdo se lekne koně, hej? Já se vleknu koně, ale jo, jo, jde za mnou, protože mám tu mrkev, že jo? Boha můj. Ok, půjdeme nahoru. Ještě to zkusíme jednou tam nahoře, protože... A jelikož, tady jsem třeba nebyl. Něco? V peci třeba nějaký iron? Ne. Nemáme tam vůbec nic. Taky nic, tak jo, půjdeme teda nahoru a zkusím se tady kouknout ještě, počkej, já jsem šel, tam jsem byl, tady jsem byl taky, půjdeme tudy a tady teda byly nějaký cestičky, odkud teda jezdily ty miny, ty minecarty, nebo do těch dolů si myslím, ne, takže by tady teoreticky mohlo něco být, počkej, čuště, to tady máme taky nějakou čestku, tady jsem třeba vůbec jako nebyl, jo, takže počkej, nemám zlatý ingoty teda vezmu. Tady máme taky nějakou čestku a křesadlo jsme tady našli, paráda. Tady máme koženou výzbroj koně, vejce se slepicí, vejce s prasetem, konečně tady máme další ty ingoty, nebo nuggety, sorry. Wow, vejce s pandou, totálně nechápu, proč tady máme vejce s pandou. Malinka ta panička! Tady máš kamaráda prasátko a máš tady dokonce i slepici, tak máme tady takovýhle slepiči dnes tady máme. OK, ale to je paráda, že jdeme takovýhle věci. Tak, a co tady máme dál? Tady máme další vejce s prasetem, nějakou kůži, totálně nevím, proč tady máme kůži, mám tady sušenky. A OK, trojzubec. Proč tady mám sakra trojzubec? A hlavně máme tady tyhle ty věci, máme tady železní nuggety. Ale problém je ještě teda furt to, kdy mám vzít třeba nějaký ty sticky. Jo. To bych celkem jako taky uvítal, kdyby se mi tady nějaký styky třeba objevily, ale vůbec jsem teda jako tady žádný teda zatím neviděl, no. No, ale tak nevadí. Já teďko půjdu ještě znova nahoru. Sem. A můžeme jít ještě momentálně tady někam? Spíš to vypadá, že tady už dál jakoby nikam jít nemůžem. Takže já si to udělám asi jednoduše. Lidi, vím, že by se to dělat nemělo, ale prostě já si tady vykopu jednu věc.
vykupeme si tady prostě jedno dřevo. Z toho si uděláme plenky, uděláme si z toho krásně teda klacík, nebo sticky. A tady byl teda někde teda ten... Počkej, tady vlastně ještě můžeme někam jít, ještě něco máme, ne? Velká truhla. Taky truhla, ale vůbec tady teda v tom nic není, což je teda pěkně na pěst. No počkej, máme tady teda krafťák a vykraftíme si teda ingoty. Uděláme si ingoty a můžeme díky bohu za to si udělat železný krumpáč. Díky bohu za to, takže máme teda krumpáč, půjdeme teda dolů. A půjdeme teda do nějakého toho dolů, pokud se mi to teda podaří. Fíha, takže jo, takže teda mobové tady teda můžou ničit bloky, což je teda pěkně naprtej. Protože si vemte, že teďko mobové vám tady zničej nějakou část a jste totálně v řiti. No, nevadí. Tak jo, začnu tady teda si sám teda kopat, můžu mít tady konečně nějaký ten goldík, díky bohu za to. Konečně můžeme mít gold, ty krásu lidi. Můžeme konečně započít tu naší krásnou zlatou horečku. A bude ze mě prostě milionář, já v to věřím. Já v to věřím prostě, ty kráso. Jo, to je mrak, já jsem si říkal, tady je nějaká voda, ty kráso, nebo co se stalo. Nebo snad nějaký bug, to je prostě jednoduše mrak. No, kam teda vede tady tohleto? To by mě celkem zajímalo, počkejte, takže půjdeme... Půjdeme doma tady odsud někudy, já si tady vezu asi do tohle vozejku a... Jo, projedem se. Jsem hodně zvědavý, kam to teďko povede. Protože, tamhle koukám, že máme teda nějaký doly, wow. Takže vede to konečně do dolů, lidi. Yes! Konečně to vede do dolů nějakýho. Ne, vypadni, dobrý, tak hele, tady to máme trošičku jaksi. No, máme to tady trošičku víc, tak si můžeme namajnovat nějaký gold, hej. Aspoň něco prostě si naberem, když už tady momentálně jsme teda. Ty kráso. Jako, vypadá to tady opravdu zajímavé, fakt musím říct, že se mi ta mapa líbí z toho důvodu, že to vypadá jako fakt suprově, hej, gold mine, ano. Máme tady zlatý důl. Tamhle koukám, že dokonce je, počkejte, já vám vypnu asi mraky vám vypnu, protože o to není moc jakože vidět. Tak, paráda, to bychom měli, tady můžete teda vidět, že tamhle jsou teda, tamhle jakoby taková taky ta cestička, se nedokážu vyjádřit. Měli jsme tady teda cestičku taky do nějakého dolu, ale to se teda nějak strhlo, což je teda pěkně a prdhej. Ale zatím v cajku, goldmine approaching, ok, my můžeme jít tady tudy. Hele, tak si to tady projedeme, počkej, já mám teda ten minecart, který jsem si teda schoval. Pojedeme tady tudy a jsem hodně zvědavý, kam až se teda dostaneme, protože teďko takhle se můžete krásně projíždět prostě kamkoliv chcete, protože fakt poradá, hej? Počkej, já tady máme nějaký mostík a kam to vede, kámo? Cíjo. Hej, vypadá to fakt super, mně se prostě tyhle ty krátce líbějí, zvlášť když tady máte horskou dráhu. To je paráda, hej, Enderman, nazar! Kamko, kámo? Tak já bude po mně boha. Rychle zrychli! Furt jde po mně. Do hajzlu. Ok, ale no. No dobrý, už po mně nejde, takže paráda. Takže jo, dobrý lidi, tady bychom teda mohli nechat samozřejmě nějaký prasátko. Aby si tady takhle hezky krásně bylo. No a... Zastav. Zastav. Ne. Zastav. Zastav. Jsme asi v řeti, lidi zase někam jedem. Ježíši Kriste, tak ne, vrať se, já nechci jet zpátky, fakt ne, zpátky nejedu, fakt ne lidi. Oh, bože můj, ok lidi, já myslím, že to by mohlo být krásně pro toho videjko asi všechno, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud to like, tato mapa je samozřejmě zase na Bedrock edici, takže když tak si to můžete stáhnout, i to v shopu, a jo, my se uvidíme lidi někdy příště u dalšího videjka, zatím se mějte, tak jo, čus.